dneska to bude ve znamení ryby. Mám tady filety z platýze, ale můžete použít samozřejmě jakýkoliv filety z jakékoliv ryby. A ukážu vám, jak to připravíme úplně jednoduše v airfryeru. Všecko je opravdu jednoduchý, rychlý. Budeme potřebovat akorát olivový olej, sůl, pepř plus koření, co máte rádi. Já dám v tomto případě česnek, pálivý papričky a normální papriku. Všecko to smíchám a potřutím ty filety a dám do airfryeru. Tak dám na... Koření dáme do misky s olivovým olejem. Promícháme a potřeme tím rybu. Tady je ta rybka potřená tím kořením s tím olejem. Dávám to na takový speciální papír, který je perforovaný, aby ten vzduch mohl proudit přímo do té horkovzdušné fritézy. A dávám to tam hlavně z toho důvodu, abych nemusela mezi jednotlivými chody, prostě když nechci, aby se mě ty chutě propojily, tak to prostě nějak jakoby umývat a je to takový jednodušší pro mě. A po případě tam zůstane i nějaká šťáva z toho. Takže to je ten hlavní důvod. Ale můžete dávat i bez toho papíru samozřejmě. Vůbec nic se neděje. Tak jdem na to. Tak nyní vložím košík do truby. Zapnu horký vzduch na 400 Fahrenheita, což je 200 stupňů. A zapneme start. A necháme se překvapit. Tak takhle krásně vypadají filety po těch 8 minutách při 200 stupních a jdem servírovat. Dobrou chuť! Filety vypadají úžasně. Takže se do toho pustíme a dobrou chuť.